Dobrý den, já jsem Andrej Zběha a vítám vás u dalšího tutoriálu a zároveň další části mojí maturitní práce. Dnes si vymodelujeme dýmku na tabák. Takže rovnou začneme. Začneme s tím, že odstraníme základní objekt, jako vždy. Shift A, zde dáme circle. Dáme na numerické klávesnici 1 a 5, to nám dá do módu z boku. Takže vysuneme, přepneme se na edit mode a pootočíme. Tak, začneme modelovat hrdlo dýmky. A postupem budeme otáčet, aby jsme přešli v tělo. Tak máme opravdu základní tělo dýmky, ale opravdu základní, a teď ho upravíme. Ctrl+L tam můžeme, Ctrl+R tam můžeme dát nějaké katy, a aby se nám to lépe formovalo. Tak. Začneme vlastně s předtvorbou. Nejlépe, aby, když se na to podíváte takto, tak je to vlastně strašně hrubé vzhledem k této části, takže bylo by dobré to vlastně zúžit. A zužujeme všechno krom té úplně nejvyšší liney. Tak, už to má o něco lepší tvar. Teď to zužíme z druhé strany. Můžeme naopak zvětšit, aby jsme dosáhli normálního tvaru dýmky. Případně můžeme rotovat, aby jsme to neměli rozházené.
Tak tělo už vypadá docela v pořádku. Teď ještě trošku přetvoříme tuto část. A postupně budeme tuto část zužovat. Můžeme se podívat, že tady mi třeba vyskytla se chyba, tak ji musíme opravit.
Tak a máme základní tvar dýmky. A teď vybereme vše. Zde klikneme na ten klíček, dáme Add the Modifier a dáme Solidify. Nastavíme thickness, tedy tloušťku, tak jak budeme potřebovat, nebo jak se nám to bude líbit. Zde můžete vidět, že vlastně ty části se zhrubují z obyčejného cirklu. Dám třeba 0,38. Dobrá. Přidáme další část, zase cirkl. A narotujeme ji na konec tady tohoto. A zmenšíme. Teď vlastně budeme dělat něco jako železný kousek, který vlastně tam ani nemusí být, ale vypadá to lépe. Máme onen železný kousek. Teď budeme dělat trubici, přes kterou se kouří. Opět pomocí cirklu. Hlavně si nezapomeňte přepínat do toho pohledu 1, protože mi se to teď nepovedlo. Ale trubice se mi zdá moc úzká, tak to vytvořím znovu. Třeba odsud.
Tak, trubici na kouření už skoro máme. Ještě trošku doděláme. Vlastně opět pomocí těchto rozstavování a zmenšování. Tak, ještě zde přidáme náustek. Tak, opět označíme celý objekt, dáme add modifier, solidify a zase nastavíme tloušťku. Tak, máme. Tak, teď budeme dělat vlastně napruhový tvar. Takže přidáme si circle a upravíme tak, ať je to zhruba takto. Tak, výborně. Přepneme se do edit modu. Ale jestli jsme předtím měli toto, tak musíme překliknout tady. Tak, máme železný kroužek na vrchu. Dále budeme dělat přikryvací část, kde vlastně vytvoříme něco jako pokličku na vrch. Takže opět circle. Zvětšíme zhruba na velikost tohoto. Tak. Přepneme se do edit modu a vymodelujeme si jednoduchou pokličku. A opět přidáme vlastně tady modifier a solidify a thickness. A tentokrát málo. Označíme si to a nahneme to dozadu.
Dále si vytvoříme něco, na čem to musí držet, že ano? Takže si dáme cube. Přepneme se do edit modu a zmenšíme ho. A umístíme pod pokličku. Můžeme ho ještě trošku zlepšit. Tak, dále si přidáme jeden cylindr. Převrátíme ho o 90 stupňů. Zmenšíme a umístíme opět pod pokličku. Skopírujeme, přidáme jeden a druhý umístím, aby se tam nějak vlezlo. No, mě to zrovna vyšlo. Dobře, skopírujeme znovu, vložíme, odsuneme, přepneme se do označíme všechno, označíme si ten, který jsme si vytáhli vedle, přepneme se do edit modu, vybereme ho, zmenšíme a zvětšíme do stran a potom umístíme vlastně to prostřed. Válců. Dále si označíme opět toto a přidáme si tři katy. Přepneme si na toto a označíme si to takto, vysuneme kousek, dáme to takto rovně a krátce zmenšíme. To je tady takový výstupek. Dále vezmeme si plane, naformatujeme ho do jak kdyby takového obdélníku. Přepneme se do edit modu, párkrát ho katneme. A uděláme z něho něco, díky čemu se poklička bude moct držet zde dole. Vlastně na tomto. Tak. Zase si přidáme Solidify a přidáme si trošku thickness. Tak. Případně ještě můžeme trošku zkrátit.
a přiděláme na, na pokličku. A zkrátíme do toho, jak nám to vyšlo. Tak skvěle. Když vlastně máme dýmku skoro hotovou, už nám stačí jenom ji vlastně natexturovat, ale ještě předtím si spojíme pár částí, respektive tyto dvě, a potom tyto tři. Tak. Takže teď překlikneme si zde na Cycles Render, zde na Composing, zde dáme New, dáme u Color klikneme na tuhle tečku, dáme Image Texture, dáme Open, vybereme texturu, klikneme na to, co chceme texturovat, dáme Tab, jako před si webmodu, všechno vybereme, dáme U, Smart UV projekt, OK. Zde se nám objevily, které se sami sdělili. Zde vybereme materiál a zde taky. Potom zde dáme materiál a vidíme část máme natexturovanou. A tohle uděláme i v ostatních případech, takže zde New, tohle, toto, otevřeme. Dáme Tab, U, Smart UV, OK. Tak. Tu samou texturu vybíráme tady. Takže dáme U, Tab, vybereme Tab U, Smart UV projekt, OK. A já jsem zapomněl přidělat tuto část, taky netextuju zvlášť. Tu samou barvu použiju zde. A toto dám do černé. Takže zde místo nějaké textury prostě vyberu barvu. Tak, dýmku máme texturovanou. Už teď nám nezbývá nic moc, jenom spojíme všechny části dohromady. Přepneme se zpátky do defaultu. Můžeme celý objekt zmenšit, jestli se nám nevejde. A uděláme okolí, takže plane zvětším. Skopíruju, vytáhnu nahoru. Přepnu do edit modu, vyberu vše, orotuju na jednu stranu. Vyberu znovu. Skopíruju. Držím. A orotuju na jinou stranu. Tak, aby
vyšel roh. A posun. Teď jednotlivé stěny nabarvím. To udělám opět přes materiál. Dáme new. Vybereme nějakou barvu zde. Třeba modrou. Nějakou barvu zde. Třeba oranžovou. A nějakou barvu zde. Ale zde už můžu vybrat normálně jenom oranžovou. Tak. Ještě si nastavíme lampu. Já použiju tu nejjednodušší. Hemi. To udělá všechno za mě. Dáme M. A zaklikneme si lock camera to view. Zaklikneme dýmku a uložíme ji někam do prostoru. Já se pokusím udělat iluzi toho, že je opřená o stěnu. Že ji jenom lehce orotuju a umístím do prostoru. Tak, nastavíme si kameru pomocí nuly na numerické klávesnici a zaměříme na náš objekt. A podíváme se, jak to zhruba bude vypadat vyrendrované. A ještě je dobré, když si to dám z DevToolu, ze Flat do Smooth. Opravdu to pomůže, předmět potom vypadá vyhlazeně a vypadá to mnohem líp. Takže teď jdeme dovat.